Hezký dobrý večer, já vás zdravím. Všem vám taky mávám. Přeju vám krásný pátek. Já vás poprosím jenom zase, jestli mi potvrdíte, že mě všichni dobře slyšíte. Moc děkuju, že jste si udělali takhle mezi svátky čas a připojili se k dnešnímu vysílání. Vidíte mě, slyšíte mě, tak to je perfektní, to jsem přesně chtěla slyšet. Tak, já ještě chviličku počkám, protože tady pořád někdo přibývá. Krásný večer, vidíte mě, slyšíte mě, těšíte se, tak to mám velkou radost. Perfektní. Tak ještě jednou vás tady všechny vítám. Dneska v pátek večer mezi svátky jsme se tady sešli, aby jsme společně, nevím jestli slavnostně, ale abychom společně rozbalili a podívali se do našeho vánočního mystery boxu. Všechny vás moc zdravím ještě jednou a ještě teda chviličku počkám, protože ještě pořád někdo přibývá. Děkuji, Silvi, moc si zdravím. To je milý, že to říkáš, protože dneska jsem šla spát, nebo včera v noci jsem šla spát s mokrou hlavou a dneska si celý den připadám, jak kdybych měla na hlavě paruku. Takže vás všechny moc zdravím ještě jednou. A vítám vás teda tady znova ještě jednou u našeho společného rozbalení mystery boxu. Já ho mám tady připravený před sebou, takže si ho tady takhle připravím. Říkala jsem si, že bych ho tu takhle mohla mít a mohlo by do něj být vidět. Ještě mi schválně řekněte, jestli, nebo se přihlašte, kdo z vás si boxík rozbalil, nebo naopak mi dejte vědět, kdo z vás vlastně čekal na dnešní vysílání, aby se podíval, co v něm je a podle toho třeba se ještě rozhodl, jestli si ho pořídit nebo ne. Než ho teda úplně rozbalíme. A já jsem si ho rozbalila pod stromečkem, super. Takže Ježíšek naděloval. Čekám na odhalení. Tak jsem zvědavá, co na konci budete říkat. Já jsem nekoupila a přišla jsem mrknout, zakoupit. Jasně. Nemám ráda překvapení, takže jsem čekala a uvidím. Já čekám, ale pořízení nejspíš bude. Tak jsem zvědavý. Dostala jsem pod stromeček, rozbalila jsem si ho na Štědrý večer, taky jsem rozbalovala pod stromečkem. Ještě ho nemám a právě čekám, co vše se v něm skrývá a zase ho mám objednat, či ne. Rozbalila, jak přišel, neodolala jsem. Super, takže dneska je to taková směs. Rozbalila jsem si ho pod stromečkem a měla jsem větší radost z boxu než děti z hraček. Tak to jsme rádi. Čekám, co v něm bude. Paráda. Takže dneska je to taková směs, tak to je fajn. Můžeme potom pozdílet dojmy. Super, tak jo, tak se do toho asi pustíme. Nebudeme to moc zdržovat. Je plno hodin. Takže ten boxík vlastně byl ve stejné krabici, jako byl letní box, kde jste si pořizovala, takže takové podobné velikosti. A když ho teda rozbalíme, tak první a takový největší produkt, který jste v něm mohli najít, nebo můžete najít, je tady ta věcička. Já ji teda ještě takhle rozbalím. A řada z vás si o to psala a podařilo se nám to teďka splnit. A v boxu jste mohli najít náš první merch produkt a to je látková taška.
Doufám, že to není úplně jako ledajaká taška, taková, která prostě klasická plátěnka. Snažili jsme se si s ní dát trošku práci a já vám teď teda ukážu, co od ní všechno můžete čekat. Z jedné strany je takhle naše F-ko a z druhé strany potom najdete logo. A taška má zapínání na magnetický patent nebo druh. A vevnitř jednak teda se schovává popruhy. A taška má jak krátký popruhy přes rameno, tak i delší bodycross popruh prostě, kdo má rád na pošťáka. Takže dva typy popruhu a uvnitř potom tady hnedka nahoře najdete menší kapsičku, ta je teda bez nějakého jako zapínání, čistě jenom malá kapsička na nějaký drobáky, kapesničky, telefon. Tadyhle vedle je potom poutko, klíčenka na klíče, aby se vám nestratili v tašce, protože všichni to známe, ve velkých taškách je toho vždycky hrozně moc a klíče jsou to poslední, co najdeme, když je potřebujeme. A pak ještě uvnitř tašky je takovej, bude to dobře vidět, a ještě takové jakoby velký rozdělení na dvě části. Prostě ta taška má takové prostřed. Ještě předěl je jakoby u té vnější strany. To znamená, ona má totiž takové boky širší, že není to prostě jenom jako na přeložení, ale aby se do ní vešlo víc, tak má také jako široká trochu. A tady v té přední části je ta vnitřní velká kapsa a dozadu je potom ta větší. Takže to je naše plátěná bavlněná taška. A ta taška jinak upozorněme je teda z bavlny, takže není úplně vhodná na praní v pračce a mohla by se trošku srazit klidně. A zároveň ani ten potisk nevyhovuje mu praní, takže když tak prát jenom v ruce, aby vám dlouho vydržela, takhle pěkná. A to mám totiž zrcadlově, tak nedokážu odhadnout, na jakou stranu vám ji ukazovat. Velikostně vlastně ani nevím, ty rozměry si nepamatuju a tady zrovna nemám přiložený ten, abych vám je přečetla. Ale je to taková ta velikost, do které se vyjde všechno, co potřebujete. A původně ta taška měla být už v letním mystery boxu, ale trvalo to více jak půl roku, než od toho návrhu, protože jsme si ji nechávali šít podle našeho vlastního návrhu a od nějakého vzorkování, který trvalo poměrně delší dobu, protože se na něm dělaly nějaké úpravy a potom teda samotné šití a tak to zabralo více jak půl roku. Takže nám místo někdy v květnu, kdy jsme si říkali, že by mohla být, dorazila až září a zbyla nám teda do vánočního boxíku a původně jsem z toho byla trošku smutná, protože jsem si říkala, to je takový jako perfektní letní produkt, ale nakonec jsem vlastně byla ráda, že nám to zbyl tak jako takový vámi dlouho poptávaný a očekávaný produkt do toho vánočního. Takže naše asi největší a nejočekávanější a nejoblíbenější věc z mystery boxu, tahle taška. Další věcička, kterou se tam potom mohli najít a ze který máme taky velkou radost, je tadyhle ta dozička a v ní svíčka s takovou nádhernou vánoční vůní. Já bych řekla teda, že je vánoční, hrozně voní vánočně, i když je to pomeranč a zázvor, takže to prostě těma Vánocema voní. Je to svíčka,
kterou pro nás vytvořila Tvoje svíčka. Já zdravím Káťu z Tvojí svíčky, která nám pomohla to dát také dohromady. Vybírali jsme jejich takový bestseller a mám taky z toho velikou radost. A hodně z vás se ptalo, jestli se tahle svíčka objeví i v naší stálé nabídce. Tak byl to produkt zamýšlený vyloženě do boxu, ale uvidíme, kdo jste se na něj ptali, jestli se v té naší nabídce objeví, tak uvidíme. A vlastně, když se vrátím k taškám, tak na tašky se určitě můžete těšit i samostatně v naší nabídce, protože ty vznikaly tím, že to byla zakázková věc, vyloženě podle našeho návrhu, tak bylo nutné je vyrobit v nějakým poměrně obrovským nákladu pro nás, takže se na ní určitě můžete těšit i v naší stálé nabídce a bude k zakoupení. Tak, jsem tady nestihla, jestli vznikly nějaký dotazy, tak to jen takhle v rychlosti. Tašku jsem radši schovala, abych ji nezašpinila. Taška je perfektní, mám z ní velkou radost. Děkujeme, Kačí. Taška je superová, promyšlená a udělala mi hroznou radost. Děkuji za ní mnohokrát. My taky moc děkujeme. Opravdu to vznikalo hodně na základě vašich přání, co byste si přáli nejen jako v boxu, ale celkově i v naší nabídce, kromě standardní naší nabídky, takže vlastně vám děkujeme za tady to pošťouchnutí. Potřebuji druhou svíčku do skřínky s ložním prádlem. Ta vůně je fakt nádherná. My jsme to tady hnedka s holkama se zapalovali, jak nám to přišlo, ale děli se na Vánoce s předstihem. Takže to my jsme si tady užili, no. Tašku budu nutně potřebovat pro mamku, když nemůžu nosit já, mi povinně nosit ona, dělat reklamu. A Gábi, moc ti zdravím. Taška je skvělá, je fakt vidět, že jste si s ní dali práci. Ale svíčku miluju, ta vůně. Jo, je fakt krásná vůně. Taková jako kořeněná, ne vůbec jako sladká. A rozumím tomu, že je to na Tvoje svíčka bestseller. Já už svíčku nemám, potřebuju. Svíčka úžasná, kompletuj diář, poslouchám vás a voní mi tu svíčka. No tak to je krásný. Původně jsem na taškou protáhla ksicht, pak se ukázalo, že je fakt vymakaná. Tak to děkujem, to jsem ráda. To jsem ráda, že se líbí. Já ji nosím už od té doby, co mi přišla jako ten prototyp a mám ji pomalu místo jako kabelky, fakt ji tahám pořád. Ale udělala jsem tu chybu, že jsem ji právě vyprala bez rozmyslu a trošku jsem jí dala zabrat, takže pozor na to, ať si ji neponičíte. Tak, posunu se dál. A dalším produktem, který jste v boxíku mohli najít, byly záložkové samolepící bločky. Jsou ve 2 velikostech. A koukám, že to vůbec není vidět proti tomu světlu. Tak počkejte, zkusím. Takový větší obdélníčky a tady jsou 4 takový menší. Já to zkusím vyvolit, aby to nebylo na tom světle. A tyhle bločky oni mají takovou jako bílou plochu, která nelepí, a pak průhlednou, která lepí. Vlastně už je z naší nabídky znáte, jsou to prostě takové ty transparentní bločky. A takhle, je to vidět líp, jo. A za mě jsou skvělý v tom, že si z nich můžete snadno udělat rozdělovače, nebo prostě oddělit si cokoliv v diáři. To znamená, že tady ta bílá strana popíšete a můžete ji nechat čouhat ven z diáře nebo z knížky prostě a snadno najdete
co jste chtěli, takže já to třeba používám jako rozdělovače. A tady ta lepící plocha, ta je po nalepení, a to taky určitě znáte, kdo používáte samolepící bločky transparentní, zcela jako průhledná. Takže vám to nepřekáží, pokud pod tím máte jako něco napsaného a snadno teda ji kamkoliv můžete použít, aniž by vám to překáželo. Takže za mě super na ty rozdělovače. A je teda v těch menším provedení, tak i v tom větším. Nebo případně na nějaké poznámky, když chcete i jako další část to pod tím, aby bylo vidět. No a protože u těch samolepících bločků je potřeba, aby se na ně psalo inkoustem, který se nerozmazává a drží na nich, protože klasický inkousty na vodní bázi prostě se nemůžou vsáknout, protože je to takový plastový materiál, tak jsme do boxu přidali i fix, který je vhodný právě tady na ty bločky. Takže to je takový jako duo patřící k sobě, nebo trio produktů na poznačování a právě třeba na rozdělování diáře, listů a podobně. Takové to důležité dnes, tento týden a tak, aby se člověk rychle orientoval v diáři. Takže to jsou tady ty 2, potažmo 3 kousky. Tak se opět podívám. Tyhle samolepící papírky jsou mnohem lepší než ty v minulém boxu a fixa je boží. Super, tak to mám radost. Určitě je fajn, že tady u toho si člověk snáš nastaví tu velikost toho vykukování z toho diáře. Pardon, já se omluvám, já mám dneska úplně nějaký zatmění mozku a moc mi to mluvení nejde, jak se tak poslouchám, takže se vám předem omluvám a děkuji všem, kdo to vydrží poslouchat až do konce. Tak, další produkt, přemýšlím, co z toho vyberu, ale asi vám ukážu tady ten poukaz. Tohle je poukaz, protože je to na produkt, který si budete vytvářet sami. A to samolepky z vlastních fotek. Já jsem si je chtěla vzít, abych vám je mohla ukázat. A úplně jsem na to zapomněla. Každopádně tady ty samolepky z vlastních fotek se teď objeví i v lednových novinkách. A vy si budete moct díky tomu poukazu 3 archy připravit zdarma, a nebo ostatní dle libosti. A chtěli jsme vám totiž trošku ještě víc posunout takovou jako personalizaci do vašich diářů a přidat tam i trošku víc vzpomínek a nejenom toho plánování dopředu. Takže jsme vymysleli takové samolepky, které si připravíte sami za pomocí šablony v Canvě. Si nastrkáte vlastní fotky na místa, kde chcete. Vytvoříte z toho PDF, které nám pošlete a my ho pak vytiskneme, vyřežeme a pošleme vám a vy budete mít arch vlastních samolepek. Je to primárně myšlený právě na fotografie, abyste si mohli dozdobovat diář vlastníma fotkama, ať už jako vzpomínky, nebo i na plánování nějakých budoucích událostí. Já jsem si teďkon třeba označovala společně Vánoce s rodinou, jsem využívala starší fotky z loňska a lepila jsem si je na letošní rok jako k úkolu nebo k nadplánované akci. Ale říkali jsme si, že by se to klidně mohlo hodit třeba i do čtenářského deníku, kdy si vytisknete vlastní obrázky knížek a nebo prostě jakékoliv jiné obrázky, nemusí to být nutně fotky. A přemýšlím, já možná odskočím a podívám se, jestli to mám svůj diář, protože já jsem si tam nějakou fotku lepila, tak abyste aspoň viděli tu velikost, jak to vypadá.
Tak, já jsem tady zpět a ukážu vám tady tady takhle mám nalepenou fotečku, je to samolepka velikosti, myslím si, že 2x3 cm. A tady ještě, když tak nad tím, kdo by viděl, tak je tady ten samolepící z tohohle. To jsem tady testovala. Takže pro takovýhle zdobení s fotkama do diáře máme nový produkt. Kdo má ten poukaz, tak bude si ho moc mezi prvními vyzkoušet a pro ostatní potom bude v lednových novinkách možnost si ho taky připravit. Já tam potom k tomu produktu budu dávat takový videonávod, abyste přesně viděli, jak na to, jak se to připravit v té kanvě a podobně. A uvidíme, pokud si to chytne, pokusíme se tenhle produkt předělat tak, aby se dal modelovat nebo připravovat už na našich stránkách, ale zatím je to v takové testovací beta verzi, takže jsme se rozhodli využít tu kanvu. Věřím, že spousta z vás s ní pracuje, takže bude vědět a poradí si s tím. Takže to je takový nový typ samolepek, na který se u nás můžete těšit, a kdo měl boxík, tak si ho budeme mezi prvními vyzkoušet. Fixa Superová, zkoušela jsem ji rozmazat hned po napsání a ani malá šmouha. No, já jsem maličko ji rozmazala, tak jsem byla možná maličko rychlejší, ale jinak schne krásně a vlastně, jo, tady mám ještě takhle vidět ten zase ten menší formát jako rozdělovač, jak jsem ho tady použila. Mám takhle označený jako, kde mám dneska prostě najít dnešní den v kalendáři, v diáři. Pardon, dneska to se mnou bude opravdu těžké. Budu lepky až stále ponuky. Tadyhle, pokud je dotaz na tady ty, tak asi ano. Myslím si, že je to takový šikovný produkt, rádi bychom ho v té stálé nabídce měli. Záložky i fixku bych brala ve stálé nabídce. Pardon, já tady do toho futrkám. Jo, to si myslím, že s tím tak počítáme. Už máš datovaný a nejen e-box. Jo, můj kalendář. Ano, zase jsem udělala trošku progres a mám takovou vlastní náplň, kterou teďka testuju, a ráda vám ji potom zase někdy představím, když jsem teda takhle odbočila. Jde ještě koupit vánoční box, nebo už jsou vyprodané? Ne, boxíky jsou určitě ještě v e-shopu dostupné. A ještě nějakou chvíli, nebo respektive budou určitě po nějaký delší čas ve stálé nabídce. Takže budou se dát zakoupit i později. A samolepky fotek je fakt super nápad. Děkuju, doufám, že se vám bude líbit. Já si myslím, že to je zase, že je to opravdu hezký. Vlastně nedávno, nebo před, pár hodinama nám to vznikla i v klubu diskuze. Myslím, že je to na hodiny, kdy jste se tam bavili o fotkách v diáři, a my s tím jako souzníme, že to je strašně hezká věc. A ne, já si myslím, že nejen na to zaznamenávání zpětně, ale klidně i na to plánování dopředu, protože člověk se potom víc těší, když tam má tu fotečku a víc ho čeká, takže pro ty z vás, kdo vlastně nemají tu možnost si třeba tisknout sami, chtějí to mít jednodušší, tak si myslím, že tohle bude zajímavá varianta. Tak jo, takže to jsme dělali tohle a zbývají nám tady ještě 2 produkty. Já teda vezmu tadyhle ten sáček a vybalím vám další produkt. A to je bloček. Klasický bloček. Tady je jako... Já jsem dneska opravdu marná, pardon.
slepený, ale je normálně odtrhávací, není to jako samolepící bloček, je to klasický bloček velikosti A6 a je takovej na prostě běžné poznámky u stolu. Má tady, jednak ho můžete využít na nějaký denní plány, můžete si označit pondělí až neděle, jaký den. Část je linkovaná a tadyhle ta spodní část je čistá. Nevím, jestli to je dobře vidět na tom videu. Mi tady svítí to světlo, koukám, že to přeskakuje. Takže to je takový prostě pomocník na stůl, na poznámky, rychlý plány, denní plány a podobně. Asi je to dělané tak, aby to bylo univerzálnější. Kdo chce, může využít na to denní plánování nebo na klasické poznámky. Není samolepící, jsou to čistý listy po odtrhnutí, takže je možný proděravět a vložit třeba do diáře nebo umístit do samolepících kapes, co máme v nabídce, a nebo prostě napsat, seškrtat, zmuchlat a vyhodit. Takže to je takovej klasický 50 listů, 110 gramů, je to trošku 110 gramů, myslím, že to má ten papír, takže podobně jako naše náplně, silnější papír. Tak, to je bloček. A pak už nám tady budou fotky i větších rozměrů. Zatím jsme připravili tyhle ty menší, ale když o to bude zájem, tak určitě nevidím problém, proč udělat i ve větší variantě. Jo. Já jsem nějak prostě zvykla, že při tvoření těch samolepek myslet na to, aby se to vešlo i do malých diářů, do velkých, takový, jako hledat ty velikostní kompromisy. Takže tady jsem se odrazila vlastně inspirací k tady tomu produktu je Verča, veteru, která si je u nás v této velikosti objednávala podobné samolepky, nebo její vlastní, a mně se ta velikost zdála taková super univerzální, že by právě mohla pasovat do všech diářů, a to je takový, že se snažíme i u těch produktů, zvlášť jako Mystery, být opravdu jako univerzální, takže se je to v těchto velikostech, ale určitě není problém připravit i ve větší. Klidně nám můžete i napsat, v jaký velikosti ideálně by se vám ty fotečky líbily a vyhovovaly, aby to bylo tak jako ideální, a určitě dobrý nápad, můžeme mít i větší velikosti. Těch bločků už je hrozně moc, takže mě moc neoslovil. Jo, rozumím. No, my jsme většinou měli takový právě no, maličký, poznámkový. Ten je zase myšlený na nějaký větší poznámky. A to si myslím, že nám v té nabídce tak nějak chybělo, takže jsme ho zařadili. Zároveň je to taky takový jako univerzálnější produkt. Je to těžký u těch boxů, prostě furt se snažíme myslet na to, že potřebujeme být takový co nejvíc jako basic, aby jsme se hodili jako pro všechny. Už ne vždycky jít do něčeho extra a se vyplácí, takže je to takovej jako, nechci říct nedostatek, ale takový jako těžší na tu tvorbu těch produktů, tak aby jsme se jako snažili vlastně vyhovět co největšímu poli zákazníků, nebo jak to prostě říct. Takže je to takový, jako určitě se snažíme myslet na to, aby se to tak nějak jako šiklo všem, a ne vždycky to prostě, někdy to může vést tomu, že z toho může být pro vás jako nudný produkt, no. Ale tak věřím, že svoje na některých stolech se taky najde svoje místo. No a potom tady už nám teda zbývá poslední produkt. A tím je sada
12 kartiček. Myslím si, že jich je 12. Přiznám se, že už si to nepamatuju. A takové kartičky na plánování, na zdobení do diáře jsou z tvrdšího 200 gramového papíru a všechny mají u sebe nějaký obrázek. Některé mají i takový jako seznam, který si můžete jako vypsat. Tadyhle třeba u toho je, když mám 15 minut, tak si se můžete vypsat seznam prostě činností, který zvládnete udělat za 15 minut a trošku koukám, že se vám to tady seká, tak snad už je to lepší. Tak, snad to bude dobrý. Tak, já jsem ztratila nit, omlouvám se. Takže se vracím k tady těm kartičkám. Tadyhle na té první možnost vypsat si nějaký jednoduchý úkoly na 15 minut. Můžete si tu kartičku dát někam na úvod nebo na desky diáře a pokaždé, když máte trošku času a chcete ho strávit produktivně, tak kouknout na seznam, co byste mohli zvládnout. Pak je tady jenom čistý linky a vidím, že to není moc vidět, takhle možná. A každá kartička teda obsahuje nějakou fotografii. Tadyhle pak máme další na seznam, kde je Habit Tracker roční, to znamená, že na leden, únor, březen, duben až prosinec můžete si nějaký jeden zvyk sledovat. Opět si to můžete připnout někam na nějaký úvod, na rozdělovač, na desky diáře a podobně. A nebo to mít třeba na ledničce, nebo na stole postavené a podobně. Tak, tady máme zase nějaké jako linkované. My jsme v létě. Ty obrázky jsou laděný i na roční období. To znamená, že pro každý roční období jsou tam takový tři tematické karty. Tadyhle je letos chci, takže takový jako seznam toho, co byste chtěli zažít. A taková trošku podzimně laděná kartička. Tadyhle jsme úplně podzim. Ty jsou čistě linkované a potom čtvrtá a víc toho dobrého, méně toho zbytečného. Takže si můžete vypsat letos chci více, letos chci méně a opět se to dát někam po ruce. A tadyhle trošku vánoční, třeba na nápady na vánoční dárky a podobně. Tak. A tyhle kartičky, to byl náš teda poslední produkt z boxu. A tohle zase něco trošku nového v naší nabídce, takže doufám, že se vám to bude líbit. A opět jsme se snažili trošku neutrálně, tak aby nám to pasovalo do jakýhokoliv diáře. Ať už máte kroužkový nebo klasický. Určitě je možný si to rozstříhnout a použít to na půl, přeložit, proděravět a podobně. Takže zase nějak, abyste svou kreativitou si trošku oživili diář a dostali do něj něco nového. Já ty kartičky vzala řezačkou, fotkama zdobím a poznámky používám též jen zvlášť. Box mě hodně potěšil a dělá radost stále. Děkujem, tak to ráda slyším. Kartičky jsou zajímavý nápad. Děkuji. Já ho mám na stole pořád, ten blok. Jo, já prostě, když přemýšlím, zvlášť když telefonuju, tak strašně čmárám, takže pro mě je to třeba takový ten pomocník, jako zapisovat si takový ty myšlenky třeba při telefonování a podobně. No a to je teda všechno, kromě toho jste ještě v boxu mohli najít takhle jako kartičku, ve které jsme vám vlastně sepsali informace o tom, co jste v boxu našli, abyste třeba věděli, že ten fixík je dělaný právě na transparentní bločky a podobně. A kdo objednával před Vánoci, tak tam ještě vlastně měl kartičku s pozvánkou tady na to živé vysílání. A to je opravdu všechno.
takhle vypadá náš vánoční mystery box. A ještě jednou teda připomenu, že určitě je stále k zakoupení v e-shopu a máte možnost si jej objednat, takže pokud vás to oslovilo, tak určitě můžete. A kdo našel jenom nějaké produkty, co by se mu hodily, tak se může těšit, že v průběhu příštího roku se nám nějak postupně objeví v novinkách. Velká řada z nich asi. Protože, jak už jsme vlastně říkali minule, tak ten box sestavujeme prostě z produktů, který věříme, že jsou dlouhodobě použitelní, že to nejsou jenom nějaký produkty, které jednou použijete a už by se vám znova nehodily. Doufáme v to a snažíme se to tak vymýšlet, takže určitě zamýšlíme ty produkty přidat i do té naší nabídky. A souhlasím, ten box se opravdu povedl. Moc děkujeme. Snažila jsem se tady u toho boxu zase jít právě víc jako na jistotu a na nějaké jako základnější věci oproti třeba tomu letnímu, kde si myslím, že jsem právě víc trošku jako zaexperimentovala a trošku jsem vnímala, že to možná bylo až moc, tak tady jsem se zase snažila vrátit k nějakým jako jistotám a ověřeným produktům, nebo aspoň typově podle toho, co tak nejraději u nás nakupujete. No a tak tu mám otázku, kdy bude další box. Nevážně, holky, jste báječné a moc děkuji. Já taky moc děkuju. Těší mě váš zájem. Já vždycky dokončím jeden a pak jsem chvíli ve stresu z toho, co dáme do toho dalšího, protože nevím, jak dlouho to bude udržitelný vymýšlet takovéhle boxy a na příští rok teda plánujeme trochu změnu. Určitě chceme udělat vánoční box, abyste opět měli možnost těšit se na Ježíška, to nám připadá super a dává nám to velký smysl. Ale letní box příští rok nebude. A to z toho důvodu, že plánujeme něco jiného. A nevím, jestli vám to chci ještě prozrazovat, nebo ne. Možná vás nechám ještě chvíli napjatý. Každopádně na to období, kdy vlastně letos byl letní box, tak bychom příští rok si pro vás chtěli připravit něco jiného. Takže jsme se rozhodli letní box vynechat. Ale na ten vánoční se 100% můžete těšit a budeme určitě rádi, když nám i napíšete nějaké vaše nápady, představy, co by se vám v boxu líbilo, co byste v něm chtěli najít, ať máme inspiraci a víme, jakým směrem se třeba vydat. Takže určitě neváhejte s námi sdílet, jak se vám i tenhle box líbil. Klidně nebojte se říct, že ne. I to se samozřejmě děje, víme o tom, jak říkám, je to takový náročný, protože prostě 100 lidí, 100 chutí, takže jsem ráda, že kdo jste chtěl, tak jste počkal na to dnešní odhalení a kdo víte, že ty překvapení moc nemusíte, tak máte nyní možnost se rozhodnout podle sebe, jestli to stojí za to box si pořídit, anebo si počkat na ty jednotlivé produkty. A stejně tak hrozně moc děkuju všem odvážlivým, kdo do toho boxu jdou. A snad teda hodně z vás potěšil a udělal radost, že jste do něj šli. Box je moc hezký, box je super, děkuju. Letní byl super, pro mě byl ten experiment úspěšný. Tak děkuju, to ráda slyším, to jsem ráda. Box je super, já se taky myslím, že letní byl super. Jo, tak děkuju. No já si musím říct, že jsem z něj úplně ten jako dobrý pocit, nebyla jsem si jistá, myslím si, že to bylo opravdu jako buď to bylo super, anebo to bylo zklamání, že byl hodně jako takový jako víc rozevřený nůžky toho naplnění, toho očekávání, takže říkám, no, tady jsem se zase snažila spíš víc jako zůstat při zemi a jít na nějaký takový větší jistoty.
Kdy budou vystavěné januárové novinky, prosím? Budou po víkendu. Počítáme, že v pondělí budeme vypouštět ven. Ještě mě zajímá, jestli budu ve stále nabídce ten mramorový potácek. Ano, určitě bude a plánuju ho někdy z jara, aby potom byl jako na léto, na sezónu studených nápojů. Takže ano, tácky se určitě v naší nabídce objeví. Snažíme se to zase tím, že jako chceme dát taky nějakou výhodu těm, kdo se rozhodli zaexperimentovat a jít do toho boxu, takže nechceme tam pak všechny ty produkty dát jako najednou, aby to bylo hned. A zase pro ty, co do toho nešli, tak aby si museli trošku počkat na druhou stranu. Je to brzy, ale bude zase i adventák. Ano, příští rok na Vánoce určitě počítáme s adventním kalendářem a s vánočním mystery boxem a adventní kalendář s největší pravděpodobností uděláme v podobné formě, jako byl ten letošní. To znamená, tou formou, tím stojánkem to bude stejný a jenom ho naplníme jinýma samolepkama. Ale uvidíme, třeba nás do té doby ještě napadne a nějak to změníme, ale měli jsme pocit, že tady ta forma se vám líbila. Věříme, že ten stojánek je takový, když přibude další do rodiny, že najde využití a prostě tak se nám to zdálo dobrý, takže z největší pravděpodobností bude v podobné nebo v totožné podobě, jako byl ten letošní. A líbily se mi všechny boxy, ale Topka byl ten poslední a díky za možnost ho pořídit s adventákem hned z kraje. Děkujeme, tak to jsem moc ráda. Barva listů kalendáře béžová, to by mohlo být zajímavé a mít to úspěch. Tak teď mi asi něco uteklo, protože vůbec nevím, že tu někdo něco psal o béžovém kalendáriu. Tak když tak mi to můžete připomenout. Mám všechny mystery boxy a všechny jsou vždy moc hezké, moc oceňuji, kolik práce s tím máte a že vše je promyšlené. Díky, že jste a že nám to takhle zpříjemňujete. Moc děkuju, opravdu si toho moc vážím. A velké díky všem, kdo mají tu odvahu pořídit si ten box, aniž by věděli, co v něm je. To opravdu moc díky. No já už jeden mám, ale hodil by se ještě jeden. Zahajuji šetřící výzvu. Taky mám všechny. Tak to jste úžasný. Tak opravdu velikánské díky. Tak jo, takže tohle byl náš mystery box. Já jsem teďka ve fázi děšení se toho, že dáváme dohromady zase nějaké nové produkty. Ale má to fáze. Nejdřív je to strach, a pak to postupně přechází jako v nadšení. Takže se těším, až postupíme do další fáze. Trošku si oddechneme, když nebude ten letní, ale zase chystáme něco jiného, takže tam bude taky prostor na vyřádění se na vás. A případně můžete si klidně začít i tipovat, co by nás v tom příštím roce mohlo čekat. Tak jo, tak mám pocit, že jsme to prošli celkem rychle. Nevím, jestli ještě jsou nějaké... já myslím, že si neoddechneme. To ne, to taky mám ten pocit. Hlavně, protože ten čas tak strašně letí. Já si mám pocit, že to tady jako pokaždý opakuju, že už uběhl další půl rok a už uběhl další rok a my si tady už třetí mystery box rozbalujeme. Tak to je jako šílený. No, tak jestli máte ještě nějaké dotazy, vlastně k novinkám jsme si řekli, na ty se můžete těšit v pondělí. My už tady dofinišováváme jejich přípravu. Přemýšlím, co v nich najdete, co vám můžu prozradit, ale bude to hlavně o samolepkách, máme tam nové zase nějaké psací potřeby,
To jsme teď konci dali takovou nějakou vlnu, takže se možná po nich trošku uklidníme s psacíma potřebama a zase se pustíme do nějaký jiný kategorie. Tak. Nestihla jsem to celé, bude záznam. Ano, určitě, záznam bude zase na YouTube i tady na Instagramu. A na Instagramu se to objeví samozřejmě hnedka po skončení a na YouTube nejspíš někdy v pondělí nebo v úterý, začátkem příštího týdne, protože dřív asi se nedostanu k tomu, abych ho tam nahrála. A doufám, že jich ještě hodně rozbalíme, no. Tak uvidíme, na jakém čísle skončíme. Neprozradíte něco z novinek či z letního plánu? Nás děsně napínáte. No, určitě, na co se můžete těšit? A už jsme to nějakým způsobem i nakousli v klubu, tak v příštím roce, hnedka v nějakým prvním kvartálu se můžete těšit na rozšíření naší nabídky o náplni do diářů na 4 kroužky. To je takový, hodně jste se na to ptali a řešili jsme to zatím formou, že jsme náplně naděrovali, ale teď už máme ve výrobě právě stroj nebo takový komponent, který nám umožní děrovat i náplně na 4 dírky. Takže to bude takový náš hlavní větší projekt, který nás čeká z kraje roku. Rozšířit tady ty náplně a plánujeme celkově právě tu kategorii těch náplní se jí trochu pověnovat. Já úplně slyším sama sebe, jak jsem tohle říkala před rokem. Ale teď to máme fakt naplánované, takže věřím, že letos už se to snad povede. A potom vlastně určitě z těch velkých jako projektů nás čeká ten adventní kalendář a ten vánoční mystery box. To na léto vám asi neprozradím, protože to bude velký. To chceme, aby bylo takový jako větší překvapení. Ale samozřejmě můžete tipovat. A pak ještě náš takový větší plán na příští rok, a doufám, že tady je Gabča, poslouchá mě, tak chceme si trošku pohrát s naším kabátkem e-shopovým a trošku ho vylepšit. A i třeba trošku zlepšit takovou nějakou přehlednost právě v té kategorii náplní, kde si myslím, že pro spoustu lidí je orientace v těch velikostech a teď nám tam ještě přibude vlastně další varianta toho děrování a podobně, taková náročná, takže s tím si chceme pohrát. A zároveň si hodně pohrávám s myšlenkou ještě, co se týká kalendářů, protože vlastně teď máme tu variantu těch oddělených měsíců a na konci ty listy, na tu úpravu toho kalendáře. A pokud jsem se bránila té variantě udělat ty kalendáře jako buď prostě rovnou celý rok, anebo ty oddělený měsíce. A teď si pohrávám s myšlenkou, že bychom to tak jako opravdu udělali. Takže to je možná taky něco, co nás čeká v tom příštím roce. Takže to je jen z takových těch větších plánů na ten příští rok, když už jsme u toho konce a chystáme se na ten novej. Já v tom teď tak jako intenzivně se šťourám a plánuju a tak, takže abyste taky trošku viděli, na co se chystáme ten příští rok. Jo, byl tam dotaz na tu tašku v tmavém provedení. No, v plánu jsem to neměla, tak zkusím schválně vyzjistit, jestli by to šlo a uvidíme, budu muset promyslet, kam to dáme, protože tím, jak je to zakázkový produkt, tak ho musím dělat fakt v obrovském množství a
tak uvidíme, jestli na to budeme mít i skladový prostory, udělat si to ještě jednou tak velký. Takže uvidíme vlastně, jak se budou prodávat, až půjdou do prodeje. A podle toho uvidíme, jestli se budeme pouštět ještě do nějakých jako jejich variant. Tak. Na 4 dírky super chválím. Ano, jo. Už mě udolali ty dotazy, jestli to jde. A my jsme vlastně nemohli, protože ta vrtačka, na který se vrtají ty náplně, tak ona má přesně jako stanovený místa, kde se jako zaklapne a vrtá se, že, aby vždycky ty dírky byly jakoby na správném místě. A bohužel to nešlo jako nastavit tak, aby jsme to měli na ty 4 dírky, ale nechali jsme si ten komponent jako předělat nebo dodělat a budeme moct vrtat i na ty 4 dírky, takže doufám, že i tahle varianta si najde svoje zákazníky. Nabídku color codingu neplánujete rozšířit o nové barvy? Ne, nové barvy určitě ne, spíš naopak přemýšlíme, jestli něco neuberem, protože třeba taková ta oranžová, brosková, ty jsou strašně podobný. A v podstatě jsou barvy, které se prodávají super, což jsou takový ty pastelový a pak nějaký základní tmavší. A pak jsou tam zase barvy, které zase až tolik nejdou, takže barevně přidávat nechceme, ale chtěli bychom přidávat jako designy, ještě nějaký k té nabídce té kolekce prostě designový. No, chtěla jsem si udělat vlastní kalendář a nenašla jsem odvahu. Nedáte i inspiraci, jak začít? Každý nemá představivost, jak si udělat diář sám. Chybí mi v nabídce menší velikosti. No, tak co se týče kalendáře, tak já vždycky jako vycházím z toho, co nejlíp funguje mně, takže já se u těch kalendářů dost často odrážím prostě od toho, co mi funguje. Tak to sestavení, s tím se jako hraju a tak, takže to je možná k tomu, jak ho sestavit obsahově a potom jak ho připravit. Já přemýšlím, jak to říct, aby to bylo jako zjednodušené, ale zároveň to jako nějak pomohlo nebo poradilo. A vlastně nevím. Určitě vím, že řada z vás připravuje, jakože těch možností je jako spoustu. Od Wordu přes grafické programy, hodně z vás vím, že připravuje i v Canvě a podobně. Takže záleží, co člověku, jako který software se s ním jako dokáže zkamarádit a je pro něj nějak intuitivní. To si myslím, že je hodně individuální. A výroba, tam si myslím, že taky stačí začít prostě nějak jako jednoduše, nehledat v tom žádné složitosti a tak nějak se jako propracovávat k tomu, co mu funguje. Takže já si myslím, že klidně člověk může začít s nějakou klasickou tiskárnou nebo vyzkoušet v okolí, anebo vlastně i my třeba děláme potom zakázkovou výrobu, jako když si dodáte vlastní kalendáře, tak vám to rádi vytiskneme, nařežem, naděrujem a podobně, takže to určitě není jako problém. A co se týče těch velikostí, no, já jsem teď úplně taková, asi moc neporadím, protože právě přemýšlím nad tím, jak to jako říct, aby to, je to strašně široké jako dotaz a prošla bych to úplně jako, řekla bych tomu jako spoustu a nevím, jak to jako zkrátit do nějaký jako vhodné odpovědi, ale klidně, jestli to chcete nějak jako víc probrat, a vlastně ani nevím, jaký je přesně jako záměr, jestli je to udělat si kalendář jako pro sebe, nebo se chcete pustit jako do prodeje těch kalendářů a podobně. Ale klidně mi napište na e-mail
a můžeme se o tom nějak jakoby víc pobavit. A nebo pokud by to bylo téma, který bude zajímat jakoby víc lidí, tak můžeme si na to udělat nějaký jako společný živý vysílání, třeba tady, kde vám jako můžu zodpovědět všechny dotazy k té tvorbě těch kalendářů. tak možná odpovím spíš teď takhle. A když tak se napište ještě nějak konkrétněji, abych dokázala jako líp poradit. Anglické měsíce zařadíte? No, zatím jsme to nějak neplánovali rozšiřovat o anglické samolepky, takže zatím to v plánu není. Sklad můžete udělat u mě. Tak výborně. V tom případě já jdu zjišťovat, jestli mají černou látku na tašky. A ještě text na přání pustíte zase při novinkách. Došly mi po zabalení vánočních dárků jména. Jo, my jsme to teď schválně vypínali, ty zakázkové texty právě kvůli svátkům a podobně. A že i u nás v práci jsou samozřejmě dovolený a není nás tady tolik, takže aby jsme se tam tím nějak jako, nebo takhle, aby jsme vám zase dokázali dodržet tu dodací dobu toho týdne, ale budeme to určitě v pondělí s těma novinkama spouštět. Zase se vrátíme k tomu klasickému režimu, že v pondělí vám tam doskladníme samolepky zakázkový. Tak, plánujete zařadit do základních barev i pastelově zelenou? Nejsem fanoušek fialové a růžové. Pastelově zelenou budeme nechávat jenom v těch color coding kolekcích, do těch malých to zařazovat nebudeme, protože ta pastelově zelená není prostě barva, která by se prodávala. Takže ji necháme jenom v rámci té limitky. Ne, samolepky náplně budou česky a anglicky. Aha, tak ani náplně jsme nezamýšleli dělat zatím v angličtině. Zelená v color codingu je, tmavá, klasická a pastel. Ano. V těch color codingových kolekcích pastelově zelená je a tam určitě jako bude zůstávat v té nabídce, ale třeba na takový ty menší aršíky, tak ty tam zůstaneme u té pastelový a nude, u těch pastelových a nude odstínů. Myslím třeba u samolepek učení, přednáška a takový. Ne, asi ne a ne, určitě, ne, tam to určitě rozšiřovat, nebudem. Protože tak jsme to měli a vlastně strašně dlouho jsme je jako doprodávali. Oni tyhle ty barvy prostě nám moc jako nejdou, takže ji neplánujeme rozšiřovat. Líbí se mi velikost vašeho diáře, k jakému typu u Filofaxu byste tuto velikost přirovnala. Mám A5 a nevyhovuje mi. Chtěla bych menší a ta vaše velikost mě zaujala. Asi měla být tady ta velikost. Tak to je ten formát HP mini. HP mini a nebo na 6 dírek my ho máme jako F mini, je to stejná velikost. A Filofax vlastně takovýhle formát nemá. Ono je jako, na výšku je to podobně jako personál, ale na šířku je to prostě širší a ty diáře personál Filofaxí prostě jsou na to malý. Takže je to takový formát, který my právě chceme. Rádi bychom jako na to diáře si udělali vlastní. Je to něco, co tak nějak jako zprocesováváme, ale z nabídky Filofaxu na to nemůžu úplně jako žádný doporučit. Jako jsou tady holky, nebo u nás v klubu určitě, který
Myslím si, že jako v této kombinaci nějak fungujou, ale je potřeba počítat s tím a ne každému to jako vyhovuje, že ty listy jsou opravdu jako na doraz konce toho diáře a vyčuhují. Já vám to tady můžu jako porovnat, protože tohle je ten formát vlastně F-mini a tohle je jako personál. A oni jsou na výšku jako hodně podobný, ale na šířku je to velký, na šířku je to prostě docela rozdíl. Tady ten formát té velikosti je za mě jako úplně skvělej. Je to přesně ta dobrá kombinace, a nevím, přesně tak, A5 je moc veliká a personál je moc úzký, takže tady ten formát na šířku to má nějakých 12 cm, tak je úplně super. Ale diáře jsme na to měli a nějak to budeme jako znova řešit. Zatím bohužel nemůžu z naší nabídky jako na to nic nabídnout. No. Jo, HP mini. Ano, děkuji holky za doplnění. Mám váš první diář, ten kožený na HP a flepy a je nádherný. Jo, děkujeme. No, je to, já jsem si myslela, že jako v tom roce příštím, že ty diáře nějak zvládneme pořešit a budeme vám je moc nabídnout, protože bychom právě chtěli, aby se tady ten formát, ten F-mini prostě víc dostal mezi lidi, protože si myslím, že je to fakt ideální kombinace, aby se tam toho vešlo tolik, kolik člověk potřebuje, ale ještě to bylo jako nositelný v diáři. A nějak jako jsme pořád zaseklí na té výrobě. Takže nějak se s tím nedokážu poprat, abych se přiznala, no. Tež mám HP mini a spokojená jsem, len jsem tu náplň nedotáhla. Kdy bude skladen přednáška? Už je tam mnohem dál napsáno, že bude skladen do 14 dnů. No, tam to máme špatně uvedení a musíme je teprve pořešit. A budeme je teprve řešit, takže určitě až bude to ještě trvat díl. Toto máme špatně uvedené, to se omlouvám. A už to máme někde napsané, že ty samolepky přednáška musíme pořešit. A já furt řeším, jestli tady ty školní právě nechávat v té velké škále, ono je jako 10 barev, ale jestli to nechávat pořád takhle, nebo ne, takže proto jsem se pořád nedokopala k tomu dořešit to a poslat to do výroby. Takže přednášky teď úplně nemůžu slíbit, ještě to bude určitě trvat díl jak 14 dní. Tak, jsem se dostala na konec dotazů. Jo. Děkuji, přesně Filofax je úzký, v menší velikosti. Pořídím tedy desky u vás a postavím si vlastní. Na F-mini chápu, že desky nemáte s kroužkem, takže jdu do disků. No. A vím, že jako hezky ty naše náplně pasují třeba do diářů od Diářové královny. Tam má totiž tu její velikost personál širší, takže tam třeba hezky pasují. A já vám to asi můžu klidně ukázat, no, jak to vypadá v těch personál diářích. My jsme právě původně měli ty diáře tady na ten formát, jako nechali jsme si je udělat, ale nakonec ta spolupráce úplně nedopadla, nebo v ní nějak jako nepokračujeme. Takže už nejsme schopni to přesně jako nabídnout, ale je to hrozná škoda, no, protože ten formát je super. Já tady mám personál a diář Safiano
Aha, schválně do něj dám tu F mini náplň. To bylo vidět, jak je to potom při tom zavření právě takové vyčuhující. Nebo je to prostě až po okraji. No. Když to potom zavřu, tak to prostě takhle kouká ven. Bylo by potřeba to mít ještě jako širší. No, možná to téma těch diářů ještě znovu odsunu. Já jsem to pak odložila s tím, že možná potřebujeme ještě trošku jako vyrůst, aby jsme byli schopní ten formát a tu velikost těch diářů jako nabídnout. Ale no, když na to tak myslím, tak si říkám, že to je hrozná škoda. Takže zatím takhle ta disková vazba, no. To je vlastně disky, já mám ty mléčné desky, tak to vlastně všechno najdete v naší nabídce, no. Rozdělovače tam mám a potom nějaký poznámkový listy. A nebude týdenní plánovač i ve slovenštině. Uvidíme. Ten příští rok právě budeme řešit nějaké zjednodušení přípravy náplní. Já jsem tady o tom mluvila někdy v nějakých předešlých živých vysíláních, že teď to vlastně z velké části tam probíhá hodně ruční práce a my máme vlastně 13 designů po 5 velikostech, teď nám tam vlastně ještě jeden formát jako přibyde, protože bude ta A5 na 4 dírky a je to obrovské množství náplní, který se dělá, je tam samozřejmě něco ne, ale pořád je tam poměrně velká část jako ruční práce. A je to obrovsky náročné to připravit, takže zatím to neplánujeme právě pro to jako připravit do nějakých jako dalších jazyků a podobně. Ale nebo já bych chtěla v příštím roce právě odbourat tu nutnost té velké ruční práce a potom budeme schopní případně jít i do nějakých jazykových mutací. Takže jakmile tohle vyřešíme, tak pak můžeme přemýšlet jednak nad přidáváním nových rozložení, tak i nad těma jazykovýma mutacema. Takže uvidíme. Určitě v příštím roce ty jazykové mutace ještě nebudou, a jestli tak až v tom dalším, no. A když tisknete náplň na zakázku, který program je pro vás nejlepší, v čem si ho mám připravit? My to potom tiskneme většinou z PDF-ka, takže prostě nám potom můžete poslat PDF-ko a z něj my vám to potom vytiskneme a nařežeme, navrtáme a podobně. Nebo můžeme udělat i diskovou vazbu a podobně. A jaké nové formáty budete přidávat do color codingu? Líbil by se mi Habit Tracker. Ještě to přesně nemáme stanovený, co bychom tam jako přidávali, jenom že je ta myšlenka, jakože pokud se bude color coding rozšiřovat, tak ne barevně, ale jako designově. A myslím si, že ten Habit Tracker se nám tam opakuje, ještě nějaký, myslím, víkendy nebo něco takového, takže jako s něčím tam počítáme, ale zatím je to nic jako konkrétního, takže vám přesně neřeknu, jaký designy plánujeme, ani třeba jako kdy, to ještě uvidíme. Jeden až 2 typy týdnu ve slovenštině, prosím. No, uvidíme, jak se popereme s těma náplněma. No, nebudu určitě nic slibovat, já jsem tam. Tak, děkuji, jste moc ochotná, už plním košík, já taky moc děkuju. Tak,
jo, tak nevím, jestli ještě máte chuť mě poslouchat, protože já mám opravdu dneska pocit, že vůbec nejsem schopná dát dohromady větu. Omlouvám se za to. Mám pocit, že musí být hrozný mě dneska poslouchat. Takže moc děkuji všem, kdo jste vydrželi až doteď. A ještě teda počkám, jestli naskočí nějaký dotaz a případně bych se s vámi. Bylo to super. Děkuju. Já opravdu mám pocit, že dneska nefunguju. Děkuju, Silvi. Tak jo, tak já vám ještě jednou hrozně moc děkuju všem odvážlivcům, kdo šli do vánočního mystery boxu. Děkuji, že jste přišli mě sem podpořit a podívat se a společně si tady rozbalit ten mystery box. Doufám, že všechny ty produkty vám budou dobře a dlouho sloužit, pokud jste si pořídili nebo rozhodnete si je pořídit. Děkuji za všechny dotazy, že jsme spolu i prošli nějaký zase další dotazy, nejen ohledně našich novinek a našich plánů, ale i nějakého vlastně fungování a tak. Tak vždycky o tom ráda takhle mluvím, tak to mě baví. A chtěla bych vám teda popřát krásný zbytek roku. Užijte si ho, hlavně ve zdraví. Vím, že v klubu několik z vás psal, že to budete sledovat z postele, protože bojujete se zdravíčkem, tak přeju, ať do toho nového roku všichni vstoupíme zdraví a drží se nás to zdraví celý rok. A přeju vám spoustu hezkých chvil u plánování. A moc děkuju a budu se těšit zase na nějaké další živé vysílání a snad už budu v trochu lepší kondici a mluvit jako člověk. Takže mějte se krásně, užijte si zbytek roku, užijte si oslavy toho nového roku, vstupte do nového roku ve zdraví a přeju vám hodně štěstí, lásky, spokojenosti, úspěchu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího živého vysílání nebo se na vás budu těšit u nás v klubu. A v pondělí se společně odešleme, podíváme se na novinky. Já už končím, mějte se nádherně a zase někdy příště. Ahoj!